Bydlení v Českém Krumlově není jednoduché, stejně jako v celé České republice. Vedení radnice tomu šlo vstříc, začali připravovat nové projekty a já tady mám dnes místostarostu Zbyňka Tomana, který nám řekne, jak to s byty v Českém Krumlově bude. Zbyňku, ahoj, vítej ve studiu. Ahoj. Vy jste se pustili do poměrně velkého ambiciozního projektu, který by měl vyústit do toho, že v Českém Krumlově bude nějakým skoro zázrakem, bych řekl, najednou k dispozici větší množství bydlení, nájemního, soukromého a tak dále a tak dále. Jsou v tom asi kasárna, jsou v tom další místa, ale stejně dost dobrý, jako jak jste k tomu přišli. Tak v podstatě je to, byla to ambice všech těch subjektů, který se objevili nově v koalici, byly to nové subjekty. Ono je to samozřejmě hodně vidět, protože dlouhý léta se tu žádný byty v Krumlově nepostavili, ani neopravili, to znamená, je to hodně vidět a v podstatě je hrozná výhoda, že jsme se tam potkali lidé, kteří máme blízko k investicím, ke stavaření jako obecně, ať je to Honza Ungerman, Robin Šinko, to znamená, to jsou lidi, kteří samozřejmě v tom pomáhají a ten tým je samozřejmě širší a chápu to, že i třeba dříve to mohlo být trošku personální problém, což teď úplně personální problém není. Přivedli jsme některé nové lidi na úřad, na odbor investic, který nám v tom hodně pomáhají. O tu Šrámku můžu jmenovat a i ostatní kolegové, kteří tam jsou, tak si to vzali za své a daří se to. Prostě dneska máme několik projektů, chtěli jsme udělat co nejširší možnosti nebo největší možnosti, to znamená nezaměřit se jenom na jeden druh bydlení. Připravujeme nájemní bydlení, což jsou oprava dvou bytových domů v kasárnách, což bude několik desítek, zhruba 30 až 40 bytů. Připravujeme projekt, který už je před dokončením nad nemocnicí, taková ta ubytovna bývalá, ten panelák, který taky bude na podzim už k zahájení rekonstrukce připravený. A takový jako nosný téma nebo nosná věc je bytové družstvo ve Vyšným. Je to takové pokračování Dubiny, což bylo že před 20 lety bytové družstvo, který to bylo v podstatě poslední byty, které město postavilo. Takže tam jsme zahájili projekt. Projekt je také před dokončením. Dneska už máme založené družstvo bytové. Už máme zhruba, myslím si, 90% bytů obsazených. To znamená předvybraných novými členy družstva, kdy někdy na podzim budou muset složit zálohu a vlastně rozběhne se realizace toho bytového domu, kde je 30 bytových jednotek. A tam jsme si jako teď vyzkoušeli vlastně, jaký ten zájem o ty byty je. Uzavřeli jsme to pro Krumlováky, to znamená žadatelé mohli být jenom Krumlováci a samozřejmě, až se vyčerpají ty možnosti nebo ten zájem o Krumlováku, tak to chceme otevřít další. Mm-hmm. A poslední věcí jsou ty, aby byli uspokojeni ty, kteří by si chtěli ten dům třeba postavit, tak jsou dva projekty, které řešíme, a to je v kasárnách, takzvaný klaster, kde by mělo vzniknout zhruba 20 až 30 parcel pro rodinné domy. Zvažujeme ještě přesně ty možnosti. A pak je nějakých 20 parcel Třešňovka, což je v Novém Spolí nad tím kempem. Takže to jsou, jako, chtěl by se pokrýt vlastně celou tu paletu těch možností a uvidíme, jaký bude zájem. To znamená, ambice je taková ta, co si říkáme, že do dvou let chceme rozběhnout stavbu a opravu 100 bytových jednotek minimálně. No. To je hodně slušný. Mně se teda moc líbí, že tam máte tu selekci do různých kategorií. A myslím si, že varianta družstva, který nějakým způsobem zastřešuje město, to otevře i lidem, kteří by třeba na klasickou hypotéku vůbec nemuseli dosáhnout, protože tam ty podmínky jsou přece jenom o něco lepší. Nehledě k tomu, že je to i signál pro toho občana, že to nenecháváte jenom jako na jeho trápení, protože ta doba dneska je taková, že to si budeme povídat, stavět nebo cokoliv řešit, nakupovat je peklo, protože ty ceny jsou až jako nesmyslně vysoko. Myslím si, že teda velká výhoda je to, že ty kasárna
jsou k dispozici. Hmm. Předpokládám, že s tím plánujete i něco dál, protože tam je to skoro na další město. Že? No, je to, my máme malinko asi jiný pohled než předchůdci, kdy ty chtěli jít takovou tu cestou víc developerskou. My máme takovou tu, ona i tomu nahrává ta doba, neříkám, že to předtím byl špatný pohled, ale ta doba se změnila, ty ceny jsou někde jinde a myslím, že Krumlov není takým úplně trhem, který že by se sem hrnuli developeři na velkou výstavbu. Což jsme i některá jednání absolvovali a samozřejmě chceme jít tou cestou střídmější. To znamená, to bytové družstvo, ještě abych to vysvětlil, je samozřejmě založený na tom, že to bytové družstvo je samostatný celek, který si bude vládnout sám. Výhodou je samozřejmě, že ten úvěr si bere jako družstvo, to znamená, nikdo nic nemusí dokládat, tím, že složí, se to stanovilo jako třetinu té ceny. Mm-hmm. Dneska jsme někde odhadem kolem 60 tisíc za metr čtvereční, uvidíme, ještě vysoutěžíme dodavatele stavby, což samozřejmě není úplně málo, asi to pro někoho překážku být může, nicméně odpadají tam všechny zisky developerů, všechny, město tam poskytne na 20 let ten pozemek zdarma, pak bude převeden nebo prodán na to družstvo po 20 letech, to znamená, o to se to zlevňuje, kam to úvěrování je výhodnější, to znamená, a je tam samozřejmě záruka, že takým tím garantem je to město, to znamená, není to, jak známe z dřívějška, taky ty pochybný projekty, takže to se tady stát nemůže, protože to město to garantuje. Jinak, takže to je taky ten pilotní projekt, který bychom chtěli možná zopakovat dále. Uvidíme tam asi na to místo zájmu. Je tam místo. Ještě jsem nezmínil poslední projekt, což je společný projekt, respektive spíše projekt kraje, ale my jsme po dohodě s vedením kraje a se pustili, respektive, jak říkám, kraj pustil do toho, že jim tam poskytneme prostory a vznikne tam dům pro seniory, zhruba pro 100-120 klientů. Dneska, a o to je dneska obrovský zájem, protože populace stárne. A v Krumlově není žádné takové zařízení, kromě jednoho menšího soukromého. To znamená, kraj už dneska připravuje architektonickou soutěž a podle nějakých předběžných předpokladů někdy v roce 2026 teoreticky by se mohla začít realizace. Je to těsně vedle té původní dubiny toho bytového družstva a navazuje to na ty naše dva objekty, které chceme opravit pro nájemní bydlení. Takže tím pádem vlastně by se to i doplňovalo, nabídka pro personál, nabídka, jo, takže je to zase, myslím si, podstatný krok, takže tohle pokud se podaří a tak je to taky ten začátek obnovy těch kasáren a jdeme postupnými kroky, nejde to všechno najednou a ani si myslíme, že to město není připravené. Ani není důvod najednou tam zahájit osidlování stovkami obyvatel, prostě půjde to přirozenou cestou, ten často taky ukáže. Trh je docela dobrý správce toho, jak ty věci dělat, ale myslím si, že to je velmi dobrý nápad a ono je to i hezký místo, jako je to vysoko, že to v kombinaci s tím domem pro seniory, což si myslím, že je taky jako taková věc, kterou člověk musí si domyslet, že pokud je člověk jako v Českém Krumlově a teď by měl jako senior odcházet někam úplně pryč, no jako z Krumlova se neodchází dobře, tam je člověk zvyklý žít, tam je hezky, že? Takže pro ty lidi je to samozřejmě komplikace a hlavně si myslím, že kdybychom měli 3-4 takový domy, tak furt bude nedostatek, že to jako... No, bude to přednostně pro Krumlováky, to s krajem tohle domluva je, takže to je taky výhodou a takže nebude tak zaznívaly hlasy, že to bude, že sem budem dovážet lidi odpryč, tak to samozřejmě se stává, může, nicméně bude to, funguje to. No stejně jako teďka jako vyvážíme lidi pryč jinam, že jo, to tak je prostě, tak jsem tak tam. Je to zaplať pánbu, je to s tím Jihočeským krajem dobrá domluva, ty si to vzali za své a je to i provoz toho domova pro seniory by šlo taky přes kraj, což samozřejmě město by asi na to síly a schopnosti těžko hledalo. No. Co na to lidi? Jaký je zájem o tenhle celý, nebo o ty všechny projekty? Protože nájemní bydlení, jasně, to je pro spoustu lidí jediné řešení. A konec konců my jsme jako Česká republika dost atyp, protože tady dlouhodobě byl převažující, dominoval, převažuje hlavně teda soukromé bydlení a to není v západní Evropě vůbec běžný, že těch nájemních domů. Ten ukazatel je hlavně ten těch 30 bytových jednotek, to bytové družstvo, kde jsme ty podmínky nastavili poměrně ostře.
třetina jeho zbytu, který stojí 3-4 miliony, není úplně málo, pro někoho to může být překážkou bydlení v Českém Krumlově. Takhle jsme se zatím vydali s tím, že ty podmínky časem můžeme uvolňovat. Je tam, co jsem se naposledy díval, nějaký 22 až 25 z těch 30 bytů už jako vybraných. To znamená, jako to zafungovalo. Možná ten, ono to hraje roli více faktorů, že těch větších bytů, o které si myslíme, a i to vypadá poslední době i větší zájem než o ty menší, kde se to malinko obrací. Takže ty byly pryč v podstatě nejrychleji. To znamená, v těch dalších dvou bytových domech, které chceme opravit v těch kasárnách, tak se zaměřujeme na to, na ty větší byty, abychom tam dostali více ty tři, třeba 3KK a takhle. A můžeme, říkám, jak jsem již říkal, můžeme tu podmínku toho bydliště v Krumlově trvalého zrušit, tím pádem samozřejmě je to i snahou dostat sem nové obyvatele a nové příjmy z daní. A takže to jsou ty nástroje, které chceme použít. Myslím si, že na to jdete dobře, protože asi to většina lidí kvituje kladně, že to není, byť vždycky se najde vrblal, ale že to není vůbec špatná cesta, a pro mě je to třeba fajn, že ty kosárna konečně přestanou ujídat z městské kasy a začnou si na sebe nějakým způsobem vydělávat. No, popřeju, aby to bylo co s nejméně komplikacemi, a držím palce, protože to je zpráva, která se vždycky dělá dobře. To je fajn. Míňo, děkuju za návštěvu ve studiu, ať se daří. Já taky děkuju.